v dalším videu ze hry Minecraft Pocket Edition a nevím, jestli už jsem točil video nebo ne, nevím, jestli jsem ho vydal nebo ne. Protože už jsem točil z jedné mapy, ale nevím, jestli jsem ho vydal, takže jestli ne. Takže tu první díl z map. A točil jsem tutoriál, jak se je přidat do Minecraftu, takže by to každý měl vědět. A tak jo. Dobrý. Už jsem tady to kapanek začal, tenhle vás to chtěl vyzkoušet. A jinak já vám to přečtu, něco o tomhle. Takže rules, asi pravidla. Takže první pravidlo, hraj na písmu. Tak jsem si vlastně nastavil. To je boha, já můžu vždycky, že se to poučí. Že se ještě podívám. Víte. Pak za druhé pravidlo, hraj v survivalu. Survival a písmu. Okay. Třetí pravidlo, není žádné bloky, myslím. Čtvrté pravidlo, a nemám sensitivity na nule. Nebo nevím. This map is, a mapu vytvořil Rafael Zanelato. Mám dobrý jméno. A to potom už nepřečtu. Takže všechno se tady stalo na ty šipy. No, tak aspoň můžeme začít od začátku. A já nejsem moc dobrý střelec v Minecraftu Pocket. Na větší dálky mi to tak moc nejde. Protože bych se možná mohl svět senzitivit vedení do kanál. Takhle s tím rád. Ježišmarja. Ten třech. Co tam je? Jdeme vychod, jo, a posledně tady na straně teda. Jiný vykostřelci. To je, jestli to tak lego. Snad to vám poběží plynule na YouTube. Tak to počíš, pán Bůh, jak levej jsem. Tady asi není nic, takže se dáme do ruky. Tu počtu taky. Hit the button to open. Oh, kde ten button? Jestli je furt něco ty vyjádřili. Level 3. Level 1. Dveře do level 1 jsou zavřené. Jak se vám trefí do nějakého butonu, když tam je vidět, co se mi to zase vybírá za mapu. Hej, tam je napsané, že nemám ničí bloky, ale tak tohle nechápu. To nechápu, protože to mělo být, proč to nejde vůbec? Já nakupu to dřív, že jo. Sorry, ale už se to mělo. Nějaký určitů, no ale tak tu prosím vás, ne, no to ten redstone nikdo nesmí. Podku, jo.
Tak jo, tak se tím budeme pojít, než to rozkopuju tak, jak je. Dobrý jo. Dobrý jo. Proč to furt opakuju? Tak co? Prázdniny. Poslední den, neděla. No. Mám to čím se na programu. Tak asi to jmenuji. Se jmenuji plán. Proč tam musím přijet ty šípy? Či jsem vidět ten začtost? Ježišmarja, mi ta mapa tak nebaví. A to není daily, protože jim chodíte střílet. Prostě chodíte střílet, tady by to bylo aspoň něco zábavnější. Nevím, co to tady tak... Co to je? Nechal potom, co to člověk má udělat. Co bude dělší rada? Tak nebaví. Jako jinak design mapy je hezký. Pro ty, co mají rádi lukostřelbu 10 z 10. Co nemají rádi, chci se ji naučit. No 5 z 10, nebo ne, tak ne. Tak aspoň jako 8 z 10 bych dal na to, jestli se chcete naučit. Kostřelbu. Jestli vás někdy lukostřelba netáhla a nechcete, tak tady nedoporučuji hrát tu mapu. To nebaví. To prostě nebaví. Na tu mapu kašlu, ty vogo. Kašlu, tu zahrám můj server. Jak mám nový, tady mám taky logo, hezký, čo? Líbí, nelíbí. Hezký, nehezký. To je lepší nový verze, už to nejde hrát. Od té nový verze, já mám tu nejnový na Pocket Edition, tak mi najde hrát multiplayer. Nevím proč. Tak jo, to je můj server, nic na něm není zvláštního. Točil jsem z něj předtím. Teď jsem kapánek točil pod screenu. No, netočil jsem pod screen, to je blbost. A dělal jsem dost věcí, že třeba teď ty doly prohroubily. A mám takovýhle schodiáky. No, a co jsem se poměřil toho čáku. Já jsem prostě jiná klasa. Co to laglo? One day. Jsem tady a budeme se toho tak aspoň si za Minecraft. Jsme tady asi 5, spíme se.
jdem dolů. Tohle by tam ničemu neměl zavazit, ale jak to nezavazí. To je prostě zajímavé, to pokud hýbne. OK. A jinak jsem se snažil udělat intro, ale nejde to. A mě to nejde udělat intro, a to je jedno. Takhle a jedeme. To je bez schodu, já ty schody někdy tam dodělám. Začne to takhle kopat třeba. Podsaď vedeme takhle branch mine menší. Tady takhle se půjde tvrdý branch mining. A odsaď se jde už branch mine, jak tu je máma. Ne, za to jsem ale jedeš si prostě tvrdý branch mine, na to si dávajte bacha. Tvrdý branch mine. OK, obráceně schody. Really? Ty schody nelevitují, a tady tam takhle blok pro začátek. Jdeme Minecraftit. Jak dobré. Jo. Jinak tohle, nevím, jestli to mám dát od map nebo, tak jo, jedeme do 15 minut, taková klasička to bude 15 minut, protože víc můžu točit už, ale nechci to dát víc než 15 minut. A na ty videa stejně nikdo nekouká, tak je to stejně jednou. Jestli to je 15 minut nebo třeba i hodina. Stejně nemám k tomu pak co říkat, už když už jsem vykecal všechno. Tak jo, no, takže tady v tomhle branch mine asi úplně něco. V tomhle branch mine nic není, no tak na to kašlem teda a jdeme to video ukončit. S mým novým, ano. A když tak mám nový skin v Minecraftu. Mám nový skin, nevím, vám ukážu. Kde jsme to mohli ukončit? Lag? OK, lag. To můžeme ukončit mezi těma dveřma. Když končím, už to tady a musíte, já vůbec nevím, pardon, co mám kecat. Tak jo, bylo to pro tohle video všecko. No a takže do příštího videa se čauec. Čau. Čauec.